Zdar lidi, já jsem Ogi a vítám vás u dalšího videa. A dneska jsem v klanu CZSK Youtubers 2, ve zkratce. A je to, jak už jsem se zmiňoval, akademie našeho hlavního klanu CZSK Youtubers. A určitě se o tomhle klanu ještě něco víc povíme, protože je hodně o čem povídat. Takže se na to vrhneme. Asi nejdřív pozdravím, řekneme ať pozdraví do videa, protože o to moc žádali. Momentálně má klan celkově první klan war, takže si ukážeme, jak se nám vede. Myslím si, že je to naprosto luxusní, protože máme ani ne dvojnásobek útoku, co oni. A jak vidíte, tak máme skoro úplně plný hvězdy, protože kromě tady těch hořejšků máme 3-3-3-3-1-3-3-0-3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 -
Takže jak říkám, CZSK YouTubers 2, 12, necelých 12 000 pohárků, jedeme první Clan War, 45 lidí z 50, invite only, můžete sem od 0 pohárků, Clan War dvakrát týdně, Clan Location Czech Republic a opište si Clan Tech, to tady nebudu jmenovat, protože to bych tady byl do večera. Těchního je zprostý. Super. Takže tohle by byla pozvánka do klanu CZSK YouTubers 2. Přesně, můžete vidět tady můj klan Castle, abyste věděli. Přesně, aby zase nebyly hlouplý komentáře, bez urážky. Takže já se na vás těším zase u další videa. Jestli se vám tohle video líbilo, tak nezapomeňte sdílet, dát like, napsat komentář. Pokud nemáte, tak by mi moc pomohl i odběr. A já se na vás těším zase u dalšího videjka a budu zase v klanu CZSK YouTubers snad. Takže čus!